večer. Pokud se chystáte na cesty, tak buďte velmi opatrní. Celou republiku už od rána trápí ledovka, staly se desítky dopravních nehod a varování meteorologů platí dál. Podrobnosti se dozvíte už za 4 minuty v televizních novinách. Vánoční svátky jsou za námi a obchody se opět otevírají. Lidé tak mohou vyrazit, vyměnit nebo vrátit nevhodné dárky od Ježíška. Podle odborníků se na největší meziroční zdražení tepla za posledních 13 let musí připravit i další města po celé republice. Největší nárůst cen bude u tepláren, které využívají zemní plyn, který oproti loňsku zdražil zhruba 4-násobně. Některé domácnosti tak zaplatí za letošní topnou sezónu i o několik tisíc korun víc než loni. Policie na Benešovsku vyšetřuje smutnou vánoční krádež. Do dětského domova v Pišelích se minulý týden vloupal neznámý pachatel a ukradl tam 40 zabalených dárků. Ve věku 81 let zemřel bývalý basketarista, textař a zakladatel skupiny Olympic Pavel Chrastina. Letošní rok byl i vzhledem k pandemii pro záchranné složky velmi náročný. Záchranáři měli rekordní počet výjezdů, hasiči zasahovali každý měsíc zhruba u 300 požárů, ale ani letos neměli nouzi o kuriózní případy. Neprodané vánoční stromky jako každý rok našly svoje zákazníky, tedy spíše strávníky. V pražské zoo s nimi krmí třeba slony a žirafy, ale zkrátka nepřijdou ani gorily nebo hyeny. Vězeňská služba řeší vážný problém. 7 jejich příslušníků z věznice ve Světlé nad Sázavou je podezřelých z toho, že mučili jednu z odsouzených. Letos se jedná už o druhý podobný případ. Na jaře inspektoři zadrželi rovnou 15 dozorců z Rýnovic.